Ahoj, ahoj, já vás Chris zdravím, dneska jmenem Synod, mám tady Spin Joker 81, mám tady vklad 30 sásku padu za 2 kilka a nevím, jestli tady všechno nechám, spíš ne, spíš zkusím třeba za tu desítku, když to nic nebude dávat, tak na těch 20 asi skončím. Po případě desítku bych určitě tak nějak bel, určitě, možná že i to bojko do plusu, pokud se podaří, uvidíme, co to bude dělat, hlavně jestli nám to vůbec něco bude dávat. To okecávat. Uvidíme, co to předvede. Se nebere dalších nějakých, takže to ještě slovo, mě slyšíte. Nebere nějakých 50 metrech otoček, jak bych se dneska už pehal. Co dost. Tak mi to nedalo na 50 otoček vůbec nic, takže dalo mi to asi dva, které nám přišlo 3200, to je pěkný. Mi to prostě mi to dalo asi 3k za celý vklad, takže jsem to ani nepublikoval, protože to nemá význam něco takového ani zveřejňovat. Jo, to nebude ani zájem. 4 kilka. Hodně se ještě. Pěkně ještě tebe hlava. 16 let. Nebo ještě. Škoda. Ale pěkně za 3.8. Už máme de facto 5 lety výhry. Máme za co točit. Pojď dál něco. Hlavně si nedávej pauzu. Škoda. Kilek. O tom, co nám tady kusila. A pojďme Lune. A konec. Šestset. Dvakrát. Takový škody. Jo, v první minutě nám vysypal bujel. 25x. A teďka nám to všechno vzalo. Jo, a už začne dávat. Pěkně 16 kill. To každý válec jiný.
za celou desítku, co se tam měli, s tím bojem v plusu nám to dalo 16 jednou. To vypadá vůbec dobře. Uvidíme, jestli nám to nevysype zpátky. Už je jako na čase. A pojď. Pěkně za 3-2. Pojď ještě doplň to. Hezky. Já takový otoček to zase nedalo. Zkusím jí za 3 kilka. 10 toček do 20. Tak aspoň tak a pojď něco doplň to. Pojď. Nic. 6 kill podalo. Tak pojďme ještě ale za 200, za 300 to teda úplně mizí totálně. I za těch 200 ale ne až tak. Uvidíme, jestli nám to začne něco psát. Dobře, 2-4. To je pěkný. Ještě něco. Haló. Pojďte se tou hlavou na nakonec. Co víš, jo, to určitě. 400 nám dal další chvícaní ťuk. Okay.
Přijde ještě něco? Pane boh. 8 kejlej sam nedá. Aby se neřeklo, jak to tam jednou přišlo, nebo dva kej, a teďka poté ví. Aby to kej se jí zadolo, jak to tak vypadá. Vádě na 15 končím, kašlu na to. Je to nějaký bezerný. Dneska je to teda můj asi čtete je 5. bedna dokonce. A fakt jako vůbec nic. No kašlu na to. Každopádně to dneska všechno, čím je zadecha palet, co byl kluku si šejnovej a určitě rehej za peníze tady potřebuješ, jelikož 90% pH, tady máš jasný příklad. Dejte se, čágo.